¿no? Era empata, güey. Thank you.
grazie.
Tres, un. Thank you.
Pojď, hit him. Procent první servis.
Nebaví mě.
Čau. Mára 10 prasek. To je super. To je!
Rafe. Pojď, jdem, pojď.
Oj!
Thank you.
100% první servisu. Dneska byl servis.
další bod. Yeah.
Vai,
takovejhle úděl! Odle to se. Mrtka, píčovina, skurvená, tenhle sport. Ty vole, jsi neviděl. Jak to dopadlo? Prohra. Vervo.